Čau, čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska to je video z to jako z Food Draft Simulatoru od Jay Fishera. Teď to jsem natáčel buď jednou, anebo ani jednokrát, mám pocit. A nicméně, jestli se divíte, proč mám celou sestavu PSG, tak to je z toho důvodu, že jsem si to načítoval. To video, kde jsem si to načítoval, vám dám do karty, nebo prostě jak si to načítovat. A jak si to načítovat, ne, že to bude vlastně... jak jsem si načítoval tu PSG, ale koukněte se na tu lavičku. De Gea, Messi, Ronaldo, Ceballos, Pogba, Baluca, Šik, Benítez, Kluivert, Marcelo, Ben Yedder a Filipe Luis, mám pocit. Tohle neznám. To vím, že není David, to je jedno prostě. Ale hodně se divím, že to nemá 100 chemistry. Protože... Sakra, jak to dám dolů. Protože základka je teda... Základka je Areola, Bernard Silva, Kimpembe, Munier, Neymar, Verratti, Rabiot, Draxler, Mbappé, Cavani. A vlastně v této videu budeme hrát s tím týmem. A bude to jenom... Bude to vlastně jenom ten, jenom PSG draft a já plánu zrovna v této sérii, že si vždycky takhle načítu celý tým nějakýho a pak se s ním pokusím hrát draft. Nicméně teda já už se nechci nějak zdržovat a jdeme na to, už tady malu 2 minuty, takže jdeme na to. Mbappé dal gól, dobrý. Verratti dal gól. Mbappé dal gól. Rabiot dal gól, Silva dal gól. Krásně jsme rozdrtili v prvním kole 5-2. Hezký výsledek jako... Pěkný výsledek. Jdeme dál. Mbappé dal gól, Rabiot dal gól. Ne, já s takovýmhle týmem prohrál v druhém kole, ne, proč? Teď, no pokud se vám tyto krátké video líbilo, udělám třeba... Vždycky, uděláme to takhle. Vždycky po 5 dílech ty série uděláme hodnocení těch týmů. Těch pět. Tak já už bych to nechtěl nějak pokecávat. A já se s vámi loučím a u dalšího videa teda čau zase.